Nazdárek, máme tady další vokálovou seanci a teďka si šáhneme do zdrojů vlastní tvorby. Pojďte se mnou schválně počítat, kolik tam těch vokálů bude. Hlavní vokál. Now I feel Harmonie. someone's here to save me Druhá harmonie. from nothing, Subbasy. waiting out there. A nějaký ty vejšky. From nothing, No a dohromady to zní jak takhle. Now I feel someone's here to save me from nothing, waiting out there. Now I feel someone's here to save me from nothing, waiting out there. Nazdar.